Jan Jesenius byl významný lékař, vědec a politik. Studoval na evropských univerzitách a stal se profesorem medicíny. Roku 1600 provedl v Praze první veřejnou pitvu člověka v českých zemích. Tento čin vzbudil velký zájem i odpor, ale ukázal jeho odvahu a snahu rozvíjet vědu. Jesenius působil na Karlově univerzitě a byl blízký stavovské opozici proti Habsburkům. Podporoval snahy českých stavů o větší samostatnost a byl členem direktoria během stavovského povstání. Po porážce českého vojska v bitvě na Bílé hoře se situace dramaticky změnila. Habsburkové zahájili tvrdé tresty vůči vůdcům povstání. Jan Jesenius byl zajat a odsouzen k smrti. Dne 21. června 1621 byl na Staroměstském náměstí v Praze veřejně popraven spolu s dalšími 26 vůdci. Proč je tento příběh důležitý? Jan Jesenius spojil vědu, vzdělání a politiku. Stal se symbolem odvahy vzdělance, který se nebá postavit za pravdu a svobodu svého národa, i když ho to stálo život.